Tak ahoj, vítám tě u svého dalšího videa, kde nás čeká druhá polovina tohoto didaktického testu z roku 2017. Je to test k přijímacím zkouškám, první polovinu už máme spočítanou v jiném videu. A začínáme úlohou číslo 9 a 10. Máme bod L a úsečku KM. A máme na úsečce KM sestrojit takový bod, aby úhly KLP a PLM byly shodné. Takže já to jen načrtnu, aby jsme si to dokázali představit. Tady bude nějaký P a tady bude zase úhel PLM a tyhle úhly budou stejný. Tak, hledáme takový bod, aby ty úhly tvořily stejný. Aby ty úhly byly stejný. Tak, já si můžu takhle krásně spojit ty KLM body a teďko na té úsečce KM hledám ten bod, aby ty úhly byly stejný. Tenhle úhel bude stejný a tenhle bude stejný. A tady povede zase nějaká přímka. Tak, o co tady jde? Vlastně já budu za pomocí osy úhlu hledat takovou přímku, která rozdělí ten úhel na dva stejný. Takže jednoduše pomocí kružítka si najdu osu úhlu, takhle, stejnou vzdálenost držím v kružítku, udělám si takový náčrtky kružnic, tady se mi to protne a tímto bodem povedu přímku a přesně tady bude ležet ten bod P, takže potom, když to takhle spojím to PL, tak tento úhel a tento budou stejný, protože to je osa úhlu. A osa úhlu znamená, že všechny tyhle ty body jsou stejně vzdálený a zároveň vždycky ty úhly jsou stejný. Tak. A 10. Máme rovnoběžné přímky P, Q, přímka P prochází bodem B, přímka Q bodem D. Tak, rovnoramenný lichoběžník máme mít a vrchol A leží na přímce P, ano, a C na přímce Q, takže já si to jenom načrtnu, jak to asi bude vypadat. A, B, C, D, B, D máme, tady bude ta přímka P a tady bude ta přímka Q. Fajn, a hledáme A C. A velikost vnitřního úhlu při vrcholu B je trojnásobkem velikostí ABD. Takže ABD, takhle úhel. A to znamená, že tenhle úhel bude tady ještě dvakrát. Tady bude ještě dvakrát, protože platí. Takhle, když půjdu do toho bodu D, nebo je to C, tak úhel ABC celý je jako trojnásobek ABD. Tohleto je třetina z tohoto úhlu. Tak, znova můžu si pospojit takhle a teď hledám takový úhel, aby byl tady ještě dvakrát tohle a tady bude to ještě dvakrát. Jo? Tak, jak na to? Jak si přinést takovýhle úhel, velikost toho úhlu, ještě dvakrát? Tak, postup bude takový, že si do kružítka naneseme jakoukoliv vzdálenost a udělám si kružnici. Jakoukoliv. Nějakou, aby se mi to tam tak pasovalo. Tak. A teďko, tahle ta kružnice je daná a vzdálenost, velikost tohoto kousku nanesu kružítkem zase jednou a ještě jednou. To znamená, že tyhle ty úhly alfa bude tady taky a takhle můžu potom spojit. Já si to tady načetnu ještě jinak, aby se mi to tu hezky vyšlo. Takto si uděláme tu kružnici a takhle bude jedna, takhle bude ten úhel, kde bude trojnásobkem toho ABD, toto bude úhel ABC a tady je ten úhel ABD. Takže narýsuju si libovolnou kružnici a tenhle ten kousek mi říká tu velikost toho úhlu. A já si to kružítkem takhle tuhletu vzdálenost nanesu ještě dvakrát
a takže máme úhel, který bude 3x větší. No a máme bod C, a protože je rovnoramenný, to znamená, že má dvě shodná ramena, takže tohleto rameno si můžu nanést sem kružítkem velikost a máme bod A, můžu spojit a máme rovnoramenný lichoběžník. Jo, takže nanesu si tohletu vzdálenost sem a ještě jednou a mám veliký úhel tak, že je trojnásobkem toho ABD. Tak. 11. Ve třídě je 24 žáků. Každý žák si zvolil jeden ze 3 jazyků a španělštinu, dáme si to takhle. Tak. A každý čtvrtý žák si zvolil němčinu. Angličtinu si zvolilo 2x více žáků než španělštinu. Tak. Hned tu němčinu si můžeme říct, protože tu měl každý čtvrtý žák z 24. Každý čtvrtý, takže bychom si to mohli vydělit 4, to je 6. Takže 6 žáků mělo němčinu. Tak. A angličtinu si zvolilo 2x více než španělštinu. Tak. Angličtina a němčina a španělština. Víme, že němčina má 6 a tedy na angličtinu a španělštinu zbývá do 24, když už 6 máme, zbývá 18 žáků. 18 žáků mělo angličtinu nebo španělštinu. Tak a víme, že angličtinu má 2x více než španělštinu. Takže španělština bude nějaký x a angličtinu bude mít 2x více žáků. Angličtinu bude mít 2x žáků počet. No a dohromady je to 18, takže to je 3x. No a x musí být tedy taky po vydělení 3, 18 děleno 3 je 6. Takže španělštinu má 6 žáků, angličtinu má 12 žáků. Tak, němčinu i španělštinu si zvolili stejný počet žáků. Ano, máme 6 a 6. Jo, tady to je to x, byla ta naše španělština, angličtina má 2x, 12 a tady máme němčinu 6. Počet žáků, kteří si zvolili angličtinu, ku počtu žáků, kteří si zvolili němčinu, je 1:2, ne, je to 2:1, to obráceně. A počty žáků, kteří si zvolili jednotlivé jazyky v poměru španělština 12:6:6, to je 2:1:1, takže to neplatí, je to zase obráceně. Tak, 12, kvádr, čtvercová podstava, obsah podstavy je 64 cm čtvereční, výška kvádru je 4x kratší než strana A. Tak, víme podstavu, to je 64, je to čtverec, takže nějaký A na druhou. A z toho plyne, že A bude 8 cm odmocněna ze 64. Strana A je 8 a výška je 4x kratší než strana. 4x kratší, 8 děleno 4 je 2. A chtějí po nás povrch kvádru. Tak, určitě tam budou 2 podstavy, to vidíme z obrázku. Takhle ty 2 podstavy, ty 2 čtverce, nahoře i dole. A ještě kolem dokola budou 4 stejné obdélníčky. 4x strana krát strana A krát V, takže dáme 2x podstava je 64 a ty 4 obdélníčky strana 8 krát na výšku 2. Jo, to je to ten obdélník. To je 8 krát 2. To je tady. Tak a máme 128 plus 64, to je 192 cm čtverečních. Takže za B. 13. Čtyřúhelník ABCD je rovnoběžník. Úhel alfa je jeho vnitřní úhel při vrcholu A. Tak, to máme tady hezky na obrázku. Chtějí po nás alfu. Tak, jak jednoduše na to jít? Takže máme čtyřúhelník. Čtyřúhelník má součet vnitřních úhlů vždycky
360. Hezky je to vidět třeba na čtverci, že jo, ten má tady kolmý všechny strany, i obdélník, to je 4x90 stupňů, takže 360, takhle si to můžete odvodit. Takže máme součet vnitřních úhlů 360 a protože je rovnoběžník, tak má takhle rovnoběžné strany. No a to znamená, že tady ta beta bude i tady. No a teďko už můžeme dát do rovnice součet vnitřních úhlů. Tak, no a protože je rovnoběžný, tak tady můžu ještě si říct, že ta alfa je vlastně tady, že jo. Ty protilehlý úhly při vrcholech budou stejný. Takže tady můžeme dát za alfu beta plus 80. Jo, možná těch postupů tam bude víc. Stejně takhle si můžeme říct tady, že je beta. Tady ten malý úhel může být beta. Možná to můžeme počítat i takhle, že budeme mít můžeme to udělat tím původním postupem 360 se rovná beta plus beta plus beta plus 80 plus a tohle bude taky jako beta plus 80. Takže takhle jsem sečetla ty 4 úhly. Takže máme 360 je 2, 3, 4 bety plus 160. 4 bety budou teda 200, beta bude 50, no a alfa bude ta beta plus 80. Takže to je 130 stupňů. Jo, můžete si to zkusit určitě i jiným postupem, ale tohle to je první, co mě tady tak napadlo. Tak, 14. Obrazec je složen ze čtverce a rovnohramenného lichoběžníku, jehož základny mají délku 6 a 4. Výška je 10. Tak, obsah obrazce. Takže obsah bude obsah tohoto a tohoto. Tady je lichoběžník, tady je čtverec. Tak, čtverec, nic těžkého. Obsah čtverce je a na druhou strana je 6, na druhou tedy 36. No a lichoběžník, tak obsah lichoběžníku je ze vzorečku a plus c krát v lomeno 2. Pamatovat, to je důležitý vzoreček. Takže máme a c jsou základny, to je tady ta 4 a 6, to jsou ty základny, které jsou na sebe vždycky rovnoběžný. Takže 6 plus 4 a výška toho lichoběžníku bude tady přesně. Tak, a tady to je 10 a tady to je 6, takže výška toho lichoběžníku budou 4. Tak, máme 10 krát 4 lomeno 2, takže to je 40 lomeno 2 je 20. A obsah toho celého bude 36 plus 20, 56 cm čtverečních. 15. Tak, procenta. Čokoláda, která stála původně 15 korun, byla zdražena o 40%. Kolik korun stála čokoláda po zdražení? Tak. Můžeme klidně přes 1%, anebo tady to můžeme ukázat přímou úměrou. Takže původní cena bude 100% a zdražení o 40%. Tak, já si můžu říct, kolik bude 20%. 20% z téhle ceny. To je pětina, že jo? Když to vydělím 5, tak dostanu 20%, takže vydělím to 5, to budou 3 koruny. Tak, 40% bude, když budu ještě dvakrát, takže to bude 6 korun a to je to zdražení. No a po zdražení bude teda čokoláda 15 korun plus zdražení je 6 korun, takže 21 korun bude čokoláda po zdražení. Tak, anebo přes 1%, nebo trojčlenkou. Tak. Druhý. V prvním kole slalomu vypadlo 15% všech závodníků, ve druhém kole dalších 10. Dohromady tak vypadlo 40% všech závodníků. Jaký byl celkový počet závodníků? Tak.
tady jenom pozor to správně pochopit, tak v prvním kole vypadlo 15%, v druhém kole vypadlo 10 závodníků a dohromady tak vypadlo 40%. Takže dohromady vypadlo 40%, tohle to je těch 40% z celku. No a když je tady 15%, tak tady musí být 25% do 40. Tohle musí dát 40%, takže těch 10 závodníků je 25%. A celkový počet po nás chtějí po nás 100%, takže to je 4násobek toho počtu, takže 10 závodníků je 25% a chtějí 100%, takže můžu jenom krát 4 udělat, takže to bude 40 závodníků, tam bylo celkem. Takže za E. A nebo zase přes 1%, klidně máme 10 závodníků, je 25% a chceme 100%. Je to na vás. Tak a třetí, prodlouží-li se plánovaná přestávka o polovinu, bude trvat 42 minut. Kolik minut bude trvat přestávka, prodlouží-li se jen o čtvrtinu. Takže přestávka. Tak oni přestávku prodlouží o půlku plus přestávka celá plus půlka přestávky, tak to bude trvat 42 minut, jo? Celá přestávka plus půlka přestávky je 42 minut. Celá přestávka plus půlka přestávky, tady jsou 2 poloviny vlastně, bude 42 minut. Tak, mě by zajímal jeden tenhle ten puntík. Tohle to jsou vlastně 3 poloviny, no a ta jedna polovina bude 42, když to vydělím 3, to je 14 minut, je půlka té přestávky. Tohle to jenom, tahle ta část. Protože tady mám 3 poloviny, já to vydělím 3, dostanu půlku, 1. Tak mám 14, no a přestávka bude teda krát 2. 14 krát 2 je 28 minut, je přestávka. A prodlouží ji o čtvrtinu, takže čtvrtinu je 7 minut a 28 plus těch 7 minut, tu čtvrtinu navíc, bude 35 minut. Bude trvat ta prodloužená nová přestávka. Takže za D. Tak. No a můžeme jít na poslední úlohu. Mají hradbu z kostek. Tak, střídají se věže ze 3 a 4 kostek. Každé 2 věže jsou odděleny jednou tmavou kostkou. Tak vždycky to střídají. Tak, vždycky tam mají 2 tmavé v té věži. Ano, a vlevo začíná nižší, vpravo končí tmavou kostkou. Tak, tady, když se na to zakoukáme, promyslíme, tak si můžeme hned trošku jako zjednodušit, protože vidíme, že se nám tady vždycky opakuje. Opakuje se to po takovýmhle kousku, kdy bude nižší kostka, vyšší kostka a zase nižší kostka, vyšší kostka a zase nižší. Vždycky po takovýchhle 4 úsecích se to opakuje. Jo, ty bubliny se tam takhle budou teďko vedle sebe skládat. Tak, kolik bílých kostek se 12 věžemi? Takže chci 12 věží, aby tam bylo. A kolik je tam bílých kostek? Takže 12 věží. 12 věží, tak když si to rozdělím na ty bubliny, tak v každé bublině mám 2 věže. Nebo taky 2 věže. Takže mám jedna bublina, to jsou 2 věže. A těch bublin, i když mám 12 věží, bude vydělení 2 6. Takže mám mít 6 bublin a v každý budou 2 věže a dohromady bude 12 věží, jo? Takže mám 6 bublin a v každé bublině bude 1, 2, 3 bílé kostičky. Takže dohromady jich bude 6 krát 3, 18 těch
bílých kostek, když budu mít 12 věží, jo? Rozdělala jsem si to na ty kousky, na ty bubliny. 12 věží, jedna bublina je po 2, takže bublin bude 6. 6 krát 3 kostky. Tak, druhý. Počítejte, kolik tmavých kostek obsahuje hradba se 12 věžemi. Takže zase mám 12 věží a teď budu počítat ty tmavé kostky. Tak, v jedné bublině, kolik jich tam bude bublin, zase po vydělení 2, bude 6 bublin, protože v každé bublině budou 2 věže a 12 děleno 2 je 6. Tak a mám v jedné bublině 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tmavých, takže krát 6 bude 36 tmavých kostek. A kolik věží obsahuje hradba postavená ze 180 kostek? Tak, 180 kostek. A kolik je tam věží? Tak, můžu si zase počítat ty bubliny, protože tam bude furt stejný počet těch kostiček a bude se to opakovat. Takže je tam 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 kostek. Kostek je v jedné bublině. A kolik tam bude těch bublin? Bublin tam musí být 180 děleno 9, bude 20 bublin. A v jedné bublině jsou 2 věže, takže krát 2 bude 40 věží. Jo? Bublina je po 9, takže vydělím to 9. Mám 20 bublin, každý budou ještě ty 2 věže. Takže 20 krát 2 bude 40 věží dohromady. Tam bude 180 kostek. Tak moc děkuju, že jsme na konci. Tak děkuju za pozornost, že jsi se se mnou koukal. A kdyby cokoliv, piš do komentáře a budu moc ráda, když se budeš koukat i dál. A přeju ti vše dobré. Měj se krásně. Ahoj.